Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zeal a tohle je hra Street Fighter Cross Tekken. Tato hra má velké šance, že se alespoň u mě stane nejlepší bojovkou, jelikož za prvé je česky, za druhé na počítač, ale hlavně já jsem byl dříve velkým fandou Tekkena, hrával jsem Tekkena 3, Tekkena 5, prostě měl jsem ty postavy z Tekkena rád. A tohle je spíše Street Fighter, hra je dělaná v grafice Street Fighteru, ve stylu Street Fighteru, což je naprosto perfektní, já osobně tenhle styl grafiky miluju, je to kreslená grafika, podobá se to grafice stylu Prince of Persia Prodigy, prostě nádhera. A podle mě je úplně skvěle vidět postavy z Tekkena v této grafice, podle mě, já sice hru ještě nehrál, ale myslím si, že to může být nádhera. Ještě bych měl zmínit intro, které je opravdu skvělé a je to asi jedno z nejlepších inter, které já jsem kdy viděl. Paráda, tak trošku nabudí hráče k tomu, aby šel do boje a já už se na to taky těším, to intro bylo skvělé a teď mám chuť bojovat. Jinak se omlouvám, jestli zvuk bude trošku blbnout, nevím proč, jak si mi blbne mikrofon, někdy se to stišuje, zlasiťuje, nevím čím to je, kdybyste to věděli, tak bych byl fakt rád odpověď. Doufám, že to nebude nic extrémního. Já jsem hru nehrál, takže jsem si jenom nastavil ovládání, to je vše, ale myslím si, že dávat nějaký trénink nebo něco je naprosto zbytečné, půjdu rovnou do hry, protože jsem naprostý mistr určitě. I když to určitě sami uvidíte, jako všechno budu dobře, to mě nezajímá. Obtížnost střední, to by mi vyhovovalo. Když střední, jo, dám si střední, to ne. Co je? Co je to? To nechci, Ježíš Maria, jak se to ruší? Co je to? To jako spouští můj počítač nebo co? Bože, jak se to vypíná? Sinia. No mi to jedno. Vždyť jo. Jo, nezajímá mě nic. Tak, chci bojovat. A vyberu si postavu. Ryu, cože Ryu? To bude jiný Ryu, fuj, já znám Ryu Hayabusu z Doi a ze hry Doa. Přesně ne z Doi. Jak tady máme? Ty postavy vůbec neznám, co tady jsou. Co to... Cože? Kurňa, co to má být, nějaká parodie na Wolverina? To je nějaký... tež nějaký typek, to je nějaký... Rocky Balboa. Tak jo, nějaká ninja. Tady máme Tekkenisty už. Je tady někde Eddie nebo Christy? Ty jsem měl strašně rád, když jsem hrál. Jsem hrával Tekkena. Tyjo, Ogre. Asi tu nejsou, co tak dívám po výkonkách. Tak si vezmu svoji další oblíbenou postavu, to byl Yoshimitsu. Víš, co to je? Barva, kostým? Nezajímá mě to. Co, druhá postava? Tak to jo, to si nechám líbit, tak já mám hrozně rád. Tak Raven, ten se k němu asi hodí. Co je tohle? Tohle vypadá líp. Co to, bože, nevím něco a jdem do hry. Co Robin Hood? Fajné. Yoshimitsu hears a strange sound ringing through the night, as if it is calling for something. Yoshimitsu wonders if his demonic sword is resonating with energy from the people now in the Antarctic who are in pursuit of Pandora. Zajímavý příběh. He sets out for the frozen continent in order to appease the appetite of his cursed sword. Yoshimitsu hires the services of Raven to watch over him should he lose control of the demon sword. However, Raven agrees only on the condition that the mission play out according to his rules. Cože? Alright, Yoshimitsu. I'm gonna show you how a real ninja gets things done. Jo, vlastně, jsou oba ninjové. No tak můžeme bojovat. Ježiš, ti vypadají jako nějací egyptští faraoni. Teda jsme ten první, ten zadu ne. Ten má mumifikované ruce. Tak jo. Co to? Wow, nádherný efekt. Kone? Teď jsem teďka začal. Páni, ten má ale pokřivený ksicht. To je noha? Co to? Jaký hadí muž? Bože můj, co to je?
Ten Street Fighter je hodně extrémní. Tak jo, já ti dám. Tady takhle se bude, že čísla má super. Tak jsem se nějak nastavil vším, tady se kope. Kopej a skoč a kopej. A jak se taguje, jak přehodím na Ravena? Něco pomačkej. Takhle, hele, páni, takhle. Tady je taky fajn. Pěkná, velmi pěkné. Tak takhle se taky taguje, to je fajn. Co to je, to má nějaký slow mod, nebo co? Je to taky zpomalené? To se mi nelíbí, proč je to takové? On vyplazuje jazyk, jo, když ho boxnu. Skoč a udělej nějakou akci. Tak ne. Tak, do šimicu. To vypadalo velmi pěkně. Tak tu dám, ten jazyk, Jo, to vypadá, já jsem skrz něj prostrčil ruku. No. To jsme jako vyhráli, já myslel, cože? Já myslel, že musím porazit oba dva? Stačí jenom jednoho, jo? No tak o to bude složitější. A tady ten hadí muž. Ale to má vážně nějaký slow mod, bože, co to je? To nemůže být. Sekni ho. Výborně. Proč se s Ravenem? Raven, tak. Kopej a boxuj a dělej všechno možné. My porazíme. Yoshimitsu? Fuck. Ne, cože? Já jsem to chtěl udělat, nechtěl jsem to udělat. Rada. Takhle se taky taguje. Tak to jo. Já ti useknu i druhé oko. Co, kam jsi šel? Tu je zase ten haďák, to nechci. Já ti ukážu ti, no tak. Ne, to bylo tak krásně vypadalo. Já to chci dát na tebe, to bylo tak, ježiši, tady se to jasně nepovede. Tak, Ravena. A bum, bum, Já mám velmi zajímavý styl pěstí. On je dělá otevřenou rukou? Kurňa, To by mi upadly všechny prsty, kdybych dával takové pěstí. Já tedy nedávám vůbec žádné, já jsem pacifista, ale v té hře taky. on mluví jako Yoda. No, to kecejte už. Jaj, to jsou řeči. Ježiš, ne, budu být holky? To ne, co jsem to za člověka. To si z mě děláte srandu. A nechci být holky. Tak asi jediné, co mi zbývá, je udělat to rychle. Tak to udělám rychle. Sakra, pojď. Ne, já chci tu první, ta už byla trošku zraněná. Proč sekle? Mi to seklo? Cože? Snaž se, dej do toho všechno. Duk. Tak jsem, že to udělám rychle, takže Ravena, ten je taky rychlý. Pojď, no tak. Tak jsem rychlost, takže rychlost. Tohle bylo pěkně rychle. Odpěk ne. Dokončím to. Asi ne. Co se zase slow mod? K.O. Tak fajné. Ten světelný meč, ten nemá chybu teda. Navíc ještě se to hodí tak krásně k tomu, jak mluví jako Yoda. Takže to musí být vložně parodie na Yodu. Ježiši Kriste, to by to... Já tě nechci být. Takže to zase pomalé. To není pěkné. To ne. Kopej a skákej a dělej všechno možné. To mělo efekt.
Raven. Ježiš, co? On nic neudělal, bože, co to je to? Ale si změnila srandu, jak to, že je to tak pomalé. To ne, to je blbost. Co to tam dělají vzadu, oni tam tancují? Co to je za velkého chlapíka? S ním bych si to měl rozdat, a ne tady s těma ženskýma. Ježiš, to tam tancuje pitomně. A já musím bojovat, proč se dívám dozadu, když musím bojovat. Jo, už to má rychlý moc, a paráda. KO, to jsme vyhráli. No, nic jiného jsem ani nečekal. You win. Vyhrál jsem. Bčko? Sa co? Bysme nezbuzovali pozornost? Jak je možné nezbuzovat pozornost, když vypadám jako Yoshimitsu? Kurňa, to snad nejde. Jak kdybych potkal Yoshimitsu a v lese, v noci, tak asi obejmu nějaký strom a dělám větev. Hugo? Počkat, není to ten tanečník? A to nějaká ženská. Ježíš Maria, tohle má být slušný let's play. Ježíš, to je za zrůdu. Ježíš, nás srazí na kladě, ne, dobrý. No tak, tohle, tuhle hru určitě, nebo spíše, já vím, že jo, ale je to poznat, že tuhle hru dělali Japonci, protože tohle můžou vytvořit jenom oni. Nikdo na světě nevytvoří méně oblečené ženy než Japonci. Nebo prostě nějací Asiati, nevím, jestli Japonci, Koreji nebo Číňani nebo tak někdo, ale... Ale vyhrál jsem to docela rychle. A ty Karina? Ježíš Marek, kam jsem jí dal ten obličej, bože. Proto nemám tenhle styl oblikání rád. No tak, pošku tě do pekla dřív, než ty tam už... O, bože, tady je ten... Skákej. To jsem dělal já jemu, nebo on mi? Asi on mi... To mělo efekt, to bylo... tak to kombo se mi moc líbí. Tak to je krása, já mu rozemelu obličej na prach. Tak. Už je to zase zpomalené, to... Jestli někdo náhodou ví, čím to je, tak mi to prosím řekněte. Protože tohle mi hlava opravdu nebere. Taky obličej vždycky, že zasáhnu. Ježiši, co to? To snadné, to si musím vyfotit. Bože. To jsem vyhrál už po druhé? Jo. A už je to pomalé. Já tomu vážně nerozumím. Ačko. No jak jinak, samozřejmě že Ačko. A pokrakujeme dál. Už zase ty jich keci. Říkám Yoda. Ježíš, to ale vážně. Já umím číst rychleji. To je ale... Proč mluví tak pomalu? No ne, tohle... No, vždyť jsem to říkal, vzbudit podezření, když vypadám jako Yoshimitsu, to opravdu... To vůbec není nic těžkého. King Amarduk, vážně? Tak to je fajn. No to věřím, že jo. Já jsem odvážný dost. Ale Kinga si vážím, protože má maskule v Harta. A já Lev Harty rád. Tak. No tak. Nebo možná... Co to mělo být jako? Počkej chvíli.
tak sekej! A přehoď za Rina. Máš malou životu. A tento... Ne, co to mělo být? Po takhle pěstí by měla uletět hlava. Cože? Jo, přesně to jsem chtěl vidět, jestli tady jde. Si můžu takhle spolupracovat, říct. Prostě komba, který dělají oba dva. Jak to udělej? Okej, okay, oh, kdo já? Ne, on, fuj, jsem psal lehký. Já se prostě nedívám na životy, jako mě to vůbec nezajímá. Já prostě bojuju, dokud nikdo neumře. Jo, tady jsme ty skejťáci, jo? Haha. Tak jim předvedeme divadlo. Co on tam tancuje, nebo rapuje, nebo co to dělá? Bože, to snad ne. Jak kdybych byl tím skejťákem, nebo sprayerem, co tam stojí, tak já asi zdrhám, protože vidět Levharta a mimozemšťana, jak se tady mlátí. To by nebylo vůbec milé, a teďka přijde gorila, no tak to bych opravdu zdrhal. Sek? To ne. A udělej nějaké kombo. No, tak ty udělej nějaké kombo. Ježiš, ne ty mardu, ježiš Maria, já jsem myslel rybná. A třeba tohle kombo. Paráda, to kombo pěkné, a třeba co ty umíš ty? Velmi působivé. Co to on si češe vlasy? To je, není možné. Myslel jsem to typka za náma, no čas, nemožně, že si češe vlasy. Co zavidíš mi můj ravenovský účes? K.O. porazil jsem Kinga. Je mi tě líto, musíš padnout. Nejsi skutečný Levhart, jenom si na něho hraješ, takže musíš padnout. A už to zase zpomalené, bože. Tohle ne, tohle opravdu ne. Bčko? Bčko, to je jako fakt? Co ještě chcou? Zase keci, jo? Ti dva se asi nemají moc lásce, když chybí spolu spolupracujou. Možná jsem si měl vybrat někoho jiného. Ale myslí to vážně. To. Takovýhle facepalm na něj neskoušej. Jdem dál. To je nějaký voják, jo? Co? To nejde. To je proti fyzikálním zákonům. Matič? Tak to budu bojovat proti němu budovat s Yoshimitsu, no to je souboj zbraní. Ha. Co? Co on jim malému urazil hlavu? To by bylo zajímavé, kdyby urazil hlavu. Ta hlava by letěla a srazila by někoho z mých bojovníků. A bylo by to jeden na jednoho. Jo, máme to souboj zbraní. A je to zase pomalé, ach bože. No tak, dělej něco. Jak jsem řekl, co to bylo, jak jsem udělal to komu takhle, že? Ne. Ještě jednou, skoč a takhle, no to bylo ono. Asi ne, tak kašlo to udělat, jaké velké kombo. To třeba takhle. A proč nedělat to kombo, nevadí. A tak, takhle, jo, úplně to je ono. A Raven, a ten ho už dokutí. Docela bych uvítal normálně rychlosti. K.O. Jedno kole za námi. A my můžeme pokrakovat dál, vlastně ne, jo. Ještě druhé kolo. Ale hned potom půjdeme dál. To jsem ve výtahu. Co to tam je, nějaký železný robot, co se snaží dobit do toho skla? Kdo ti udělal tu jizvu, to by mě vážně zajímalo. A máš tady velmi pěknou jizvu. Souboj jizváků, anebo souboj zbraňáků. A čumí na nás jakýsi robot. Tak to je opravdu velmi zajímavá hra. Jen skače na meči jako Yoshimitsu. Ale nevím, jak to dělá, bohužel, protože to vážně neumím. Když jsem si dělal nějak... Jak takhle, ne? Takhle, nějak přiskrčení to bylo určitě.
A ne, já skutu zpátky toho Yoshimitsu a dolů a on dělal komba takhle nějak z těchto těch pozic. No tak, nevadí, že jsem zpomalený, aspoň jsou to hezčí záběry. Ou, kamo, to ne. On je bossa, cože? Proč má takové dlouhé vlasy? Kdyby tím aspoň uměla dělat speciální komba těma vlasama, to by bylo velmi efektivní. A jízvák. Přizvu druhého jízváka a ty na to souboj. Ježiši Kriste, to snad není možné, jak je to zpomalené. No, dej mu. Ou, to bylo pěkné. Vůbec netuším, jak jsem to udělal, ale pěkné to bylo. O, když mu musel useknout hlavu. A teďka tělo. A teďka ho musel useknout celého. A to v kyši se stalo. On tu hlavu, protočil, teda spíš tu tyč protočil skrz svoji hlavu. Zajímavé. Tak, budeme pokrakovat. You win. Co, kosmonaut? Ježiši Kriste, já jsem ve vesmíru, já to mi nedošlo nějak. Ačko, pak nejedině. Jde se dál. Sek. Cože? Jací ninjové, další ninjové? To ne. O, smysl hluboký to má. Okamžitě zničit musíme, je mi. To řekl moc pěkně. Úplně jako Yoda. Now? Co to? Oh, boj proti rivalům? Yeah, Rocky Balboa a Wolverine. Co to udělal za ksicht? Tak jdem dál, bojujem. Nejdiskrétnější, no tak to jsem zvědavý. Já jdu všimnicu. On mne je Wolverine, ale jenom na jedné ruce. Na druhé ruce je ten jeho brácha. Protože má nechty. Jo, pobíte se mezi sebou, jasně. Nejdříve černovský Rocky Balboa. Jo, nejdříve Rocky Balboa. Ou, ou, tak jo. Dostaneš sadu. Odrývna, ale. Protože ten je rychlý a ty proč jsi něco jako pomale nemehlo. Aha, no zase tak pomalý asi nebudeš, ale tak nemáš na rychlost drývnu. Ou, velmi pěkné, tak to se povedlo. To se taky povedlo. A teď si to rozdám s Wolverinem. Aha. Tohle není právě Wolverine, protože Wolverinovi by se vraceli životy. Tohle je jenom nějaká parodie na Wolverina. Ale bych si měl prohodit, protože mi taky Kraven umře. Ojoj, aaa, proč se mě tam někdo fotí, to snad ne, já bych tu, ježiši Kriste, zdrhej, tyjo, to snad není možné. Tady se bije mimozemšťana Wolverine, a ty si to fotíš? Teda nevím, jestli Yoshimitsu mimozemšťan, ale určitě tak vypadá. Při menším ta maska teda. A teď už je to už zpomalé, to snad ne. Ježišmarja, to snad není možné. Proč? Já jsem mu dal pěstí, když stočil, to snad ne. A kombo. Velmi pěkné. A velmi brutální. A kombo. Výborně, tak to se... Co to dělá?
To nejde. Tak tohle s lidským, nebo aspoň s mužským tělem určitě nejde. Rim, ty nejsi muž. Ty jsi nějaký zajímavý, divný tvor. A ten týpek, co se tam nás fotí, taky zajímavý tvor, protože já bych to určitě neměl odvahu si to fotit. Proč? To pomalé. Boxuj! Aha. Proč jsi vzal boxerky? To nevíš, že jsou měkké? Jsou teda měkčí teda než žence? A... Tak to bylo zrovna, tak se to seklo, tak to byla zrovna fotka toho fotáka tamto. Tam přehoď se na toho druhého, já tě chci umřít, chci tě umřít. Tak pěstí, tě upěstuju. Upěstuju tě! K.O. Co to za... To znělo, jako kdyby zvracel. No a já bych tohle video ukončil. Tohle je hra Street Fighter Cross Tekken. Je přinejmenším zajímavá, myslím, že by bylo hrozně fajn si zahrát s nějakým jiným hráčem. Ale to je zbytečné, protože jak je vidět z tohoto videa, zřejmě bych každého úplně jednoduše porazil. To je asi všechno. No a... Já bych se mohl rozloučit. Hrajte dlouho a blaze.